Já bych chtěl zareagovat na některé věci, které tady zazněly, tak asi nejaktuálnější věc, vybavenost stavebních úřadů. Stavební úřady v České republice, kterých je tedy několik set, a já jsem velmi pozorně naslouchal v době, kdy jsme projednávali stavební zákon, tak zaznívalo nejdřív digitalizujte, potom případně redukujte. My jsme se tedy rozhodli jít tou cestou nejdříve teda zdigitalizovat, vědět, jak ten systém skutečně v reálném čase funguje na datech, jak jsou které úřady výkonné, a potom nasadit ten výkonnostní model, který jaksi upraví to zatížení v tom území. Na základě toho, a je naprosto mylná informace, která zaznívá a dlouhodobě a od řady lidí, třeba z opozičního hnutí ANO, že v současné chvíli stavební úřady nemají vybavení. Samozřejmě stavební úřady nepracují na psacích strojích, neposílají si věci potrubní poštou. I přesto, že to vybavení může být různé kvality, rozhodli jsme se, že s využitím Národního plánu obnovy, tak aby jsme srovnali kvalitu vybavení na všech úřadech, vybavíme stavební úřady z Národního plánu obnovy, tedy bez nákladů pro tyto stavební úřady, centrálním nákupem, vybavením a to sadou notebooků, dokovací stanice a dvou velkoformátových monitorů. My jsme oslovili stavební úřady už v prosinci loňského roku, možná i o něco dříve, a musím říci, že to nebyl úplně nejaktivnější přístup, dokonce jsem tam zřídil něco jako malé koncentrum a prostě od těch, od kterých jsme neměli reakci, jsme postupně zhruba na těch 600 úřadech tedy získali ty poptávky na vybavení technikou, což je ve finále asi 4500 počítačů a 9000 monitorů. Nutno říci, že některé municipality to neměly schváleny na úrovni třeba města, pokud je to město, které má více městských částí, ještě v únoru, ale budiš. Proto jsme tu objednávku, kde jsme ušetřili polovinu ceny, a možná i to, že to bylo o něco později, zase vedlo k tomu, že za ty peníze se dali koupit ještě modernější počítače, tak jsme ji centrálně zrealizovali a tak, jak jsme slíbili, dochází k zavázení stavebních úřadů těmito přístroji. Jak už jsem říkal, je to požadavek byl na to, aby to byl notebook, proč, aby se případně dalo pracovat z domova nebo aby se dalo pracovat v terénu, ten notebook má dokovací stanici. Já mám informace z Jičína, z dalších přes polovinu, určitě většina už stavebních úřadů tuto techniku má. Otázka byla v případě monitorů, tak vím, že asi 60 úřadů nedostane v první zavážce ten druhý monitor. S tím se asi dokážeme pro chvíli vyrovnat, pokud se mnou souhlasíte. A dneska teda na titulních stránkách se objevilo obrovský průšvih. Bartoš dodal, a je to další důkaz jeho nekompetentnosti, dodal notebooky s kabelem, který má anglický standard zásuvky, tak to se skutečně stalo. Se nelze předpokládat, že někde v Holandsku nebo kde se kompletují objednávky takovéto velikosti, sedí kdokoliv z ministerstva místního rozvoje a kontroluje u každé sady, zda odpovídá to vybavení tomu, co je zde napsáno. Předpokládám, že to je zodpovědná firma, na kterou jsme se obrátili, která tedy řeší toto dodání. A v jednotek procent skutečně došel ten kabel od notebooku s tou anglickou zásuvkou. Nicméně, jak jsem říkal, součástí objednávky je dokovací stanice, kam ten notebook zaklapnete a ten notebook vám potom funguje. Takže to, že by to nešlo zapnout, není úplně pravda a dochází k výměně těch kabelů. Všechny nové zavážky už mají ten správný kabel. Takže to jenom k tomu vybavení. Stavební úřady v tuto chvíli samozřejmě výpočetní techniku mají. V tom novém vybavení je systém Windows. Já jsem byl dotazován od svých kolegů, proč tam nejsou Linuxy. No tak většina stavebních úřadů využívá v rámci centrálního nákupu licencí samozřejmě systémy Windows. Většina custom aplikací, které používají, jsou vyvíjeny spíše na tento systém. Nebylo mojí ambicí v rámci takto složitého a komplexního procesu, jako je stavební zákon, vybavení technikou a digitalizace stavebního řízení, ještě přeškolovat 10 000 úředníků a přeprogramovat aplikace, aby fungovaly i v systému Linux, i když samozřejmě by to bylo hezké, protože ty náklady to výrazně snižuje. Ohledně stavebního zákona a školení, já bych to rozdělil na dvě části.
Pokud si pamatujete, a já vám velmi děkuji, protože ta shoda, kterou jsme nakonec našli s opozicí, a byla to i velká zásluha paní poslankyně, europoslankyně nyní Kláry Dostálové, tak jsme našli shodu na tom, že ten stavební zákon poté, co se tedy zrušila ta čistá stavební správa, nakonec získal podporu celé Sněmovny včetně hlasů opozice, za což ještě jednou děkuji, a pak prošel Senátem snad výjima jednoho hlasu, který byl v danou chvíli proti. Proč to říkám? Ten zákon byl schválen loni, někdy zhruba touhletou dobou. My jsme od někdy prosince, možná i dříve, zahájili školení na ten samotný zákon, co přináší ty jednotlivé změny. A to školení, tím prošly tisíce lidí. Já chápu, že může být i případ, že někdo doufal, že se ten zákon zase odloží, a musím říct, že u některých dotazů si říkám, že poprvé ten zákon někdo si přečetl, jako otevřel teprve nedávno, když už tedy bylo jasné, že k dalšímu odkladu nedojde. To mě mrzí, já chápu, že ta změna, ať už legislativní, tak digitalizace, je náročná. Každá změna, byť dochází k zásadní redukci počtu úkonů na jednotlivých úřadech zhruba o 30%, spousta staveb se dostává do volného režimu, tak vždycky ta změna má nějaké bolesti, ale nemyslím si, že u rok staré legislativy by někdo měl ten zákon otvírat týden předtím, anebo neměl možnost se v libovolném formátu, ať už na úrovni třeba krajské nebo školení, na kterých jsem na několika byl osobně a byly tam stovky lidí, tak nebyl seznámen s tou literou toho zákona. Druhou částí, která bývá často zmiňována v médiích, jsou takzvané podzákonné normy neboli vyhlášky. Ten zákon, tak jak jsme ho tady schválili, má překlenovací období do roku 2027. Přesto jsme za Ministerstvo pro místní rozvoj ve spolupráci se SMOČRem, architekty a dalšími všechny ty vyhlášky vypracovali a jsou v systému, nevím, jestli už v e-sbírce je ta poslední technická, ale jejich znění, jejich forma i předtím, než je notifikovala Evropská komise, tak byly vyvěšeny na ministerstvu, na našem webu, na první stránce, kde jsou ty velké dlaždice, digitalizace stavebního řízení, vyhlášky, nejčastěji kladené dotazy. Takže i tyto jsme dodali, byť tato povinnost může padat i na jiné rezorty, tak tam využívají tu dobu do roku 2027, kdy je to překlenovat období. K samotné digitalizaci stavebního řízení to úplně nepatří do jednání o pořadu schůze. V rámci celého řešení dodáváme tři systémy. Já se nechci vracet do minulosti, byť už jsem několikrát zmiňoval, v jaký moment jsme tuto věc přebrali. Ty aplikace jsou tři. Jedna je pro ty, kdo staví. Je to webové rozhraní, kam se přihlásíte přes identitu občana, přes klíč e-governmentu, kde zadáváte ty stavby jako stavitel v inteligentním workflow. Tato aplikace bude spuštěna k 1.7. Jsou k ní instruktážní videa, je velmi intuitivní. V podstatě prostupujete jednotlivými formuláři a nahráváte či vyplňujete ty věci, které v danou chvíli o vás stát neví. Pokud je stát ví, tyto formuláře jsou předvyplněné. Jenom bych chtěl říct takovou drobnost, určitě tu zkušenost z portálu občana, nebo když někde zadáváte nějaké údaje do agendového systému, máte. Ono se vás to zeptá, jestli si přejete sdílet ty vaše informace pro ten daný úkon nebo trvale. Když lidé moc nevěří státu a jsou opatrní, tak dají pouze pro tento úkon, z logiky věci stát pak ty informace neví a při dalším vyplnění je potřeba je tam doplnit. Druhá část toho řešení je agendový informační systém. To je ten systém, který používají úředníci a vlastně ty dotčené orgány. Já jsem ten systém zpřístupnil, nebo ministerstvo, ve formě sandboxu, aby si na ně mohli vyzkoušet jeho základní funkcionality, a ten systém stále ladíme i na základě zpětné vazby. Nicméně k 1.7. tento systém spustíme. Ve věci řešení tohoto systému jsme dostali omezení na základě intervence antimonopolního úřadu a my jsme samozřejmě nemohli plnit v tom plném režimu, nicméně zákonné povinnosti plus věci, které jsme považovali za důležité v rámci funkcionality, už ta v podstatě třetí verze, protože už jsme dostali třetí předávku toho softwaru, v sobě k 1.7. mít bude, a já jsem třeba měl být dneska možnost velmi brzo ráno být na konferenci Digitalizujeme Prahu, kde jsme i reagovali na některé dotazy, respektive v IT hantýrce
tikety z městských částí Prahy, co by bylo dobré v daném systému mít. Uvedu jednoduchý ještě příklad, což je častá výhrada. Ono to v tu dobu neukazuje některé věci. Ano, zákon nám neumožňuje do 1.7. vlastně mít zpřístupněnou tu integraci na ty jednotlivé systémy a ukazovat ta data, protože právo přistupovat k těm datům vzniká až v momentu 1.7., kdy začne platit ta hlavní část toho zákona. Takže katastr a všechny další systémy budou prointegrované. V tuto chvíli se, a bohužel se nedá dělat jinak, díváme pouze na ty cvičná data, která třeba nemají ty integrace na ty potřebné systémy 1.7., tam ta integrace bude. Ohledně školení na digitalizaci stavebního řízení a samozřejmě k tomu bude i tištěný manuál. My jsme vyhlásili sérii webinářů a je jasné, že nelze objíždět jednotlivé stavební úřady a dělat individuální školení. Není to ani v kapacitách Ministerstva místního rozvoje, byť se snažíme i skrze třeba naše kontakty v krajích, protože spolupracuju s platformou šéfů krajských IT oddělení, tak ty informace co nejvíce dostávat k lidem. Na první ty školení, které jsme měli celodenní webináře, byly přihlášeny tisíce lidí, respektive tisíce přihlášených, 2 až 3 tisíce, ale nakonec ta účast byla třeba jenom 1000 nebo menší než 1000. Já nedokážu odhadnout, ani Ministerstvo místního rozvoje to nekontroluje nějak pojméně, proč se toho někdo neúčastnil, zda třeba ti úředníci využívali jedno připojení. Nicméně tyto webináře jsou nahrány na stránkách Ministerstva místního rozvoje jako celky, probíhají další a budou probíhat dál, dokud to bude potřeba. Zároveň se zřizuje call centrum, který by mělo fungovat jako helpdesk nejen stavebním úřadům, ale i těm, kteří s tím systémem pracují ze strany těch, kteří podávají. No a poslední systém, který bude k 1.7. dodáván, je to systém, který také předjímá zákon, je to NGUP, Národní geoportál, ten bude sloužit pro pořizování změn územního plánu a postupně tak, jak se budou převádět jednotlivé územní plány měst a obcí, nejen do toho grafického standardu, ale i v rámci té datové vrstvy, tak postupně se bude naplňovat samozřejmě již existujícími schválenými územními plány tak, aby celá ta sada těch digitálních nástrojů byla kompletní. Já žádným způsobem nebagatelizuju náročnost celé operace. Občas mi někdo vkládá do úst, jak to podceňuji, nebo že se vznáším někde na obláčku. Zdědil jsem celý ten proces v dosti neutěšeném stavu a od momentu schválení zákona do platnosti, respektive platnosti v plné míře, tedy té odložené části, byl zhruba rok. 1.7. se tedy spustí ty jednotlivé systémy a já věřím, že i přes bolesti, což takhle velký deployment nebo spuštění má, se nám podaří právě ve spolupráci s dotčenými orgány a ze stavebníky doladit ten systém tak, aby nepůsobil žádné zásadní problémy. A možná ještě zareaguju na poslední věc a to je to podávání těch jednotlivých záměrů teď narychlo. Zareaguji tím prostřednictvím paní předsedající na pana Oklešťka. Kolem stavebního zákona tomu, jak 1.7. nastává Armagedon, zazněla spousta věcí. Tak já z jedné strany slyším, že úředníci jsou pod tlakem, protože všichni se bojí, že to spadne a podávají ty žádosti teď. Na druhé straně slyším, že úředníci vyzývají všechny ty, co chtějí stavět, ať to rychle podají, protože prostě pak nebudou vědět, jak postupovat podle toho zákona a systém skolabuje. Takže obě dvě ty skupiny vlastně jaksi odkazují na to druhou, že to je pochtívaný proces. Zároveň, a já bych chtěl jenom říci, že došlo v řadě případů i na navýšení poplatků za povolování staveb, což u nějakých, řekněme, milionových staveb si myslím, že je spíše marginální. Asi nejkřiklavější bylo, že již v původním návrhu,
Kláry Dostálové se ke studnám přistoupilo stejně jako k čistírnám odpadních vod. Myslím, že to bylo požadavek Ministerstva životního prostředí nebo zemědělství. Takže ta studna skutečně teď tam je zalistovaná jako stavba, na jejíž povolení potřebujete 10 000 korun. Já jsem slíbil, že se na to podíváme, nicméně to je věc, kterou zde nikdo nerozporoval, v tom původním návrhu byla. Takže jedno z dalších věcí, které já slyším, je ekonomický důvod, podáváme to, protože pak ty poplatky budou vyšší. Vzhledem k tomu, že ten systém je v tuto chvíli distribuovaný, to znamená, že jediné informace, které Ministerstvo místního rozvoje o výkonu stavebních úřadů může kdy získat, je faktický reporting skrze nějaké tabulky z těch stavebních úřadů, počet přijatých žádostí, rozpracovaných, proč to vázne. Je velmi těžké jako mít ucelený obraz o tom, jak je teď ta soustava nastavena. To, že budou problémy, pokud zachováme síť stavebních úřadů v té maximální míře, myslím si, že to tato sněmovna několikrát zmínila. Já nejsem hnidopich a dívám se spíše dopředu, ale schválně jsem se podíval na titulky, které vycházely zejména v roce 2001-2022 a bylo to velké politické téma i v souvislosti s komunálními volbami, kde v podstatě všichni deklarovali, že stavební soustava v České republice, nehledě na velikost obce, velikost stavebního úřadu či počet zaměstnanců, je dobrá, funkční a z pohledu rozvrstvení v území netřeba nic měnit ani redukovat. My jsme se snažili i v rámci té vyhlášky o stavebních úřadech komunikovat se stavebními úřady. Ten asi požadavek o to nějaké sjednocení nebo sloučení, jsme v tom zhruba 600 hlavém kvoru nakonec našli 5 a samozřejmě tím, jak je ta soustava složitá a ve své podstatě i personálně poddimenzovaná z řady důvodů, tak jsou to jedny z doprovodných problémů celé této velmi náročné a myslím tím pro všechny náročné operace. Promiňte, že jsem nereagoval nebo nemluvil k pořadu schůze, nedalo mi než reagovat na některé věci smírně.